Já vás vítám opět u nás ve studiu s mým třetím hostem. Tentokrát na ní nebudu úplně sám. Mám tady posilu, která se představí sama. Guňková Frida z Vichtrlova gymnázia. Ano, která mi dnes pomůže tak trošku s moderováním. Důvod je zřejmý, mám tady dramaturga z Práviček, pana Kopeckého. Dobrý den. Dobrý den, tak my můžeme začít. Takže jak vás napadlo ty Zprávičky nebo vlastně celý ten program nějak vytvořit? No, to vzniklo už dávno. Ten pořad má dlouhou historii od roku 97, to znamená přes 20 let. A vznikl původně jako Zprávičky ze zahraničí, to znamená, že se tam vlastně zpracovávaly v rámci zpravodajství České televize, se zpracovávaly různé zajímavosti ze světa. To běželo asi 10 let, pak to skončilo a místo toho nastoupil týdeník Zprávičky, který se vysílají nejdřív na ČT dvojce, pak na ČT jedničce, většinou v sobotu ráno nebo v pátek odpoledne. A ten začal v roce 2010 a trval 3 roky. A po těch 3 letech vzniklo Déčko, což byl vlastně nový dětský program. A v rámci tohoto projektu se domluvilo, že by se Zprávičky z toho týdeníku měly přetvořit na deník. To znamená, že jsou z toho krátké denní zprávy, ale vlastně jsou to takové události, takové hlavní zprávy dne na Déčku. No. Tak to jsou zajímavé fakta, no. A myslíte si, že to ty děti baví? Nebo doufáte v to? No, viděla jsi někdy Zprávičky? Jo. A baví tě? No, tak co já... Mimochodem, pro jak vlastně velké děti, nebo jaký věkový rozptyl je určený? Ty Zprávičky jsou určené. Zprávičky se vysílají v rámci Dčka, jak jsem říkal. Dčko je určené, celé Dčko, pro děti od 4 do 12 let. Ale samozřejmě se tam vysílají různé typy programů. Některé jsou pro ty úplně malé děti, jiné jsou pro ty větší děti. Zprávičky původně byly koncipované pro děti školního věku, to znamená od, dejme tomu, 8 do 12 let. Ale protože se vysílají před večerníčkem, tak samozřejmě jsme časem zjistili, že se na to dívají i menší děti. A dokonce mnohem úplně malé děti, předškoláci z mateřských škol, které ještě neumí třeba ani číst, takže my se teď pohybujeme v nějakém rozpětí skutečně od těch 4 do 12 let. Ta hlavní skupina jsou, dejme tomu, ze 3/4 ty předškoláci a z 1/4 mladší školáci, to znamená zhruba rozpětí od 6 do 10 let. Mimochodem, jak to vlastně zjišťujete, kdo na ně kouká? Jo. Oficiálně nebo nějakým způsobem empiricky se to zjišťuje přes takzvané peoplemetry, což je v podstatě statistický průzkum diváckého zájmu, který se dělá elektronicky u nějakého vzorku populace České republiky, který se pravidelně mění. A na tom vlastně všechny televize, nejenom Česká televize, všechny a dokonce i média, rádia zjišťují vlastně tu sledovanost, poslechovost. A podle toho potom taky nějakým způsobem pracují třeba ty soukromá média s reklamou, že někdy no, je větší zájem. Ale vidíte, zájem, kolik lidí to sleduje, ale nevíte, kolik jim je let. To částečně myslel. I to, protože tam se dá tohleto taky zahrnout, ale nedá se to úplně přesně jakoby určit jakoby v nějakých detailech. Dá se to, je to odhad. Ona celá ta statistika, jestli to máte na škole někde, jestli jste měli, tak to je prostě práce s nepřesnými informacemi. Ale v nějakém globálu, v nějakém průměru se dá přibližně říct, že těch lidí je víc nebo míň, anebo že jsou mladší nebo starší. No a my máme ty informace samozřejmě přibližné, orientační, ale v nějakém dlouhodobém trendu třeba jednoho roku tam je vidět vývoj, že někde třeba těch dětí přibývá, nebo že přibývá těch mladších naopak, že to má prostě nějaký vývoj. No, když jsme u toho, jak jste to mohli zjišťovat v těch minulých letech, kdy kdy to ještě neexistovalo? Tam se to dělalo. V České televizi existovala takový jakoby interní průzkum, říká se tomu deníčky, to znamená, že se, a do dneška existují, že se divákům České televize rozdávali, dřív to byly skutečně papírové, jako takové knížečky, do kterých oni zapisovali, že ten den se dívali na to a na to. A oni tam teda to má tu výhodu navíc oproti peoplemetrům, že tam k tomu ještě píšou taky, jestli se jim to líbilo, případně svůj komentář k tomu, co třeba se jim na tom nelíbilo. Tak to je takový interní průzkum České televize, který funguje už já nevím, 30 let třeba, a který do dneška ještě se používá k tomu, aby se zjišťovaly ty informace o spokojenosti, případně nespokojenosti.
A zjistili jste teda, co ty děti baví a nebaví? To se zjišťuje hodně těžko. My to spíš dostáváme tyhle informace buď, když se udělá jednou za dlouhou dobu, za delší dobu nějaký průzkum veřejného mínění zhruba, dělají se takové specializované průzkumy, anebo nejvíc to zjišťujeme při osobním kontaktu. My jezdíme se zprávičkama třeba, dejme tomu na festival do Zlína, kde máme týden během festivalu studio a chodí tam návštěvy. Chodí tam spousta dětí, kteří nám říkají osobně, co si myslí. A nebo k nám do studia v Praze, zase na Kavčí hory, chodí exkurze škol, tam chodí mraky škol celé republiky, tam jezdí. A některé z nich se dostanou taky k nám do studia, do zpráviček, a my tam s nima máme možnost o tom komunikovat. No a pak máme taky ještě různé kontakty po školách přímo, protože spolupracujeme třeba se školníma televizema. A tam zase máme nějaké osobní informace přímo, buď od učitelů, nebo potom od těch studentů. Vy tam máte v těch zprávičkách, že vlastně i ty děti vám posílají svoje názory nebo redakce na to, nebo různé ty nápady na tu redakci. Ano. Tam je několik možností. Ten pořad se snaží být otevřený. To znamená, je tam možnost, aby děti přispívaly k obsahu zprávíček, buď tím, že píšou, třeba reagují na téma týdne. To je taková interaktivní rubrika, kde můžou na webu psát na nějakou aktuální událost, která příští týden se bude dít. My z těch otázek a odpovědí potom vybereme vlastně ty nejzajímavější, odvysíláme je za týden, k tomu natočíme reportáž a zase ty další odpovědi se pak ukládají na webu. A nebo jsou různé možnosti, jako je třeba aplikace e-reporter, kdy děti můžou nám posílat videa a tu aplikaci si můžou stáhnout zdarma do jakéhokoliv mobilu, Androidu nebo iPhoneu. A my potom z tohohle toho vlastně dostáváme vlastně jejich krátká videa, která můžeme vysílat po nějaké menší úpravě. A nebo pak je možnost školních televizí, kde můžou jakoby videokroužky na školách natáčet skutečné reportáže a ty potom jednak vysílají u nich na školách, tak jako vy máte školní časopis, tak oni mají školní televizi. A potom ty příspěvky posílají k nám a my je vysíláme pod titulkem školní televize, tak se tam objeví příspěvek třeba z návsí tady na Severní Moravě nebo z Borohrádku ve východních Čechách. A jsou tam jejich akce, vlastně aktivity u nich na škole nebo v jejich městě. Mimochodem, jak složité je vytvářet zprávy takto pro děti? Ať už od výběru témat, o tom, jak je vlastně zpracovávat. To vy se věnujete i poměrně jako složitým tématům. Jak kdy? Někdy, samozřejmě. Jak kdy, no. Složité to je podobně, jako se je složité připravovat jakékoliv zprávy v televizi. Protože my pracujeme, vlastně vyrábíme ve zpravodajství České televize, takže technologie, studio je úplně všechno stejné, jako jiné zprávy vysíláme ze studia, kde se vysílají události. Takže z tohoto hlediska je to podobně náročné. A na druhou stranu to máme zjednodušené tím, že máme stejné zdroje a tak podobně. Složitější je to v tom, že máme jiné publikum, malé děti a ještě navíc v tak velkém rozplivu věkovém, od těch, dejme tomu, 4 do 12 let, tam si umíte představit, že ty děti zajímají úplně jiné věci, když jim je 6 a když jim je potom třeba 10. No a my se musíme ale stejně v tomhle pohybovat a hlavně musíme brát pořád ohled na ty mladší. To znamená, že sice někdy řešíme i složitější věci, jako třeba teď, já nevím, výročí republiky, 28. říjen, ale snažíme se to podat tak, aby tomu rozuměli i ty menší. To znamená, že třeba k tomu máme kreslenou reportáž, která jakoby zmapuje tu historii toho, jak ta republika vznikla, jak potom se vyvíjela v jedné minutě nebo ve dvou minutách třeba na kreslených obrázcích. A nebo potom některé aktuální věci, jako třeba když je někde, jdeme tomu, zemětřesení, což je věc, která může třeba děti před tím, než jdou spát večer, tak je může vyděsit, tak se snažíme to taky jako převyprávět. Jo, a což děláme jednak textem, že děláme jednodušší text, zjednodušený, a taky obrazově máme vytvořený na to takový grafický formát, říkáme tomu nástěnka, což je skutečně něco, jako když máte v pokojíčku nástěnku, na kterou si magnetama připínáte fotky nebo nějaký vzkazy, tak tohle to máme taky, akorát, že ty fotky a ty vzkazy jsou aktivní, jsou tam třeba videa, že jsou živý, nebo jsou tam texty, kde jsou stručné informace, jako třeba datum, kdy se to stalo a tak podobně. Přemýšleli jste někdy, že uděláte pro celé Dčko nějaký časopis? To je dobrý nápad. Nebo byl to nějaký nápad? Napadlo to někoho? Ne, myslím si, že ještě, možná, že už o tom řeč byla, ale zatím k tomu nikdy nedošlo.
protože ona je to poměrně náročná věc, protože to není pro Dčko, že jo, ale bylo by to pro diváky Dčka. Pro nás, my máme náš interní časopis v České televizi. Ale pro diváky Dčka zatím nedošlo k tomu, ono pro nás primární je prostě to vysílání. My jsme tam od toho, aby jsme vysílali. Tak je to televize. A je to televize, přesně tak. A vlastně naším úkolem není dělat časopis. Na druhou stranu je pravda, že malé děti ty časopisy baví. Tak zatím se to řešilo, co jsem tak zaregistroval, tím, že se jednou za čas při nějaké příležitosti, třeba když je narozeniny Dčka 31. srpna vždycky každý rok, tak té příležitosti se dělají takové přílohy do některých dětských časopisů. Teďko byla zrovna, myslím, že ve Sluníčku nebo v Mateří doušce prostě čtyřstránková příloha, kde byla komiks o tom, jak vzniklo Dčko. Tak zatím v této rovině to existuje a dál jsme se ještě nepropracovali. No. My jsme hovořili o těch people metrech. Jakou vlastně máte sledovanost? Wow, Česká televize nebo Zprávičky? No, Zprávičky. Jo. Je to poměrně složité to reprodukovat, ale z toho, co obvykle se o tom říká, tak každé páté dítě v Česku, které se dívá na televizi, tak se dívá i na Dčko a tím pádem obvykle na Zprávičky. A je to v nějakém globálu, když to tak je to nějakých 100 000 lidí denně, včetně, a tam se do toho zahrnují všichni jako úplně malé děti, starší děti, rodiče, tam se to jako těžko rozlišuje, ale dejme tomu, v takovýchhle jakoby číslech se to pohybuje. Jak vlastně přišel na svět takový duháček? Jo, duháček je v podstatě... Nebo jak vás napadlo to udělat, no, třeba jasně. Duhové? Jo. No, duhové to byla první idea, když než vzniklo Dčko, tak byla první taková idea, jak se jakoby přiblížit dětem. A tam vlastně jsme ten původní tým, který Dčko dával dohromady, tak se dohodl na tom, protože v České televizi víceméně jsou, každý program má nějakou svoji, nebo v té době to tak bylo, že měl nějakou svoji typickou charakteristickou barvu, no tak se hledala barva pro to Dčko a tam se pak došlo k tomu, že pro děti není jako jedna barva typická, že vlastně mají nejradši všechny, aby to bylo co nejbarevnější, no a v podstatě z toho vyšla ta duha. No a potom ty postavičky a ta grafika, co je, tak to je dílo jednoho šikovného grafika, jmenuje se Daniel Špaček, který v podstatě vytvořil všechny, on je skutečně jako velmi kreativní člověk a on vymyslel tyhle ty postavičky všechny na papíře, všechny je nakreslil. No a postupně potom časem, když se ukázalo, že jsou jako oblíbené mezi dětmi, tak se vytvořily i jejich různé verze, buď v nějakých hračkách plyšových třeba, no a pak vznikly i tyhle ty velké postavy, které takový ty maskoti, který chodí pak po různých akcích a děti se s nimi fotí. No a vlastně to vzniklo všechno z jedné hlavy jednoho šikovného grafika. Děti to mají moc rádi, pokud vím. Na mimochodem u Zprávíček ještě tam je zajímavé to, že v naší grafice se spojují dva světy. To je ten svět dětský, duhový, a svět zpravodajství, který má svoje typické prvky, jako je třeba ta zeměkoule, která, když se kouknete na 24, tak tam je typický znak a u většiny světových televizí to je, že se tam točí zeměkoule a u toho jsou nějaké titulky. Tak tohle to vlastně se převzalo z toho zpravodajského světa, akorát se to přebarvilo na duhovo. A vlastně tím dáváme divákům najevo, že se dívají na zprávy, ale pro děti. Uh-huh. Vlastně po 8 hodině večerní se celé Dčko přepne na art. Uh-huh. Je to dobré pro ty děti? Myslíte si, že třeba potom už jdou spát některé, nebo? Věřím tomu, že ty malé děti chodí spát. Dokonce myslím, že chodí spát i dřív, že chodí spát po večerníčku, ty úplně malé, ty mě třeba těch 4-5 let. To do dneška vlastně funguje, že večerníček je skutečně pohádka na dobrou noc. Přidalo se k tomu to, že předtím fungovalo to, že se říkalo, když byly děti venku, když běhali, takže mají být doma do večerníčku, tak dneska už se říká, že mají být doma do Zprávíček. Že Zprávíčky jsou přesně před večerníčkem. Ale potom ještě po večerníčku tam běží vlastně hodina, kdy jsou pořady pro starší děti, nějaké takové ty animáky, tak tam si myslím, že ještě starší, ty děti třeba 10leté, že u toho ještě sedí. A potom, že skutečně už jako od toho programu odcházejí s ovečkami, které pak tam chodí spát, že? Tak to si myslím, že na to se těší všechny ty děti i dospělí. A řekl bych, že většina těch dětí potom jde spát, ale hrozně to záleží na rodinách. Prostě jak mají v těch rodinách zavedený režim, jestli pak třeba ještě s rodiči se dívají na něco
dál. Já nevím, jestli tam bývají třeba ty cestopisné pořady nebo o přírodě, tak někdy třeba se zůstávají na tohle ty starší dívat ještě taky. No. A měli byste případně takový program po té 8 hodině? Jako měli byste co vysílat? Jestli bychom měli co vysílat, to si myslím, že by asi pro Dčko problém nebyl, protože Dčko je složené se spousty jednak originálních pořadů jakoby vytvořených přímo Českou televizí nebo pro Českou televizi, ale taky ze spousty pořadů převzatých ze zahraničí, které jsou pečlivě vybírané, aby to byly hlavně pořady vzdělávací. A tam bych řekl, že by byl prostor, a dokonce to tak bylo původně i plánované, že tam bude jakoby večer nějaký prostor pro vzdělávací pořady, nebo případně pro nějaké zábavné pořady pro starší děti, pro teenagery. Ovšem jako s chodou okolností, určitě kvůli frekvencím České televize a kvůli penězům a kvůli spoustě dalších věcí se prostě pak došlo k tomuhle tomu řešení, které vlastně na jedné frekvenci jako spojuje ten denní program pro děti a ten večerní program umělecký pro dospělé. No, je to kompromis, ale myslím si, že zatím funguje. Si dovolím otázku i na tebe. Ty bys takový program třeba ocenila večer? No, já si myslím, že mělo by to být tak spíš jenom do 8:45, protože opravdu ty děti potom musí spát a já sama to znám, když chodím do školy, tak fakt je nejlepší co nejdřív spát. A potom, když se stává, tak je to o dost lepší to stávání, dá se prostě lépe stanout, takže myslím si, že tady Dčko to vyřešilo dobře. Super, tak to jsme rádi. Tak já vám oběma moc děkuji, vám děkuji za rozhovor, tobě děkuji za moderování a my se opět přesuneme zpátky do studia a podíváme se na další věci.